Tak, holky, doufám, že jste se dobře vyspali. Uděláme si nástup. A hnedka se dozvíte, co se dnes bude dít. Takže, včera ráno jsme přijeli a dneska večer budeme odjíždět. Tentokrát ty dva dny jsou tak akorát dostačující pro splnění plánu, které ještě máme také na ranči. Takže po dnešním ježdění to zbalíme a večer pojedeme. Ovšem teďka, co se týče dnešního programu, tak to budou závody. Jako každoročně budete mezi sebou soutěžit. Řekněme, takové mini dostihy si uspořádáme. Takže doufám, že si to užijete. Výborně, moc se těším. Já taky jsem zvědavá, koho budu mít. Snad nespadnu. Prosím tebe. Hurá, závodit, tak hlavně ať nechytnu nějakýho poníka. Čemu se směješ, Amando? Ha, nic, jenže ty se bojíš, abys nechytla poníka a tady Ivet se bojí, aby nespadla. No jo, no. Určitě to bude fajn. Domčo, ty budeš mít monocera. Nebude to fajn. Co? Proč bude mít Domča monocera? Já jsem vždycky měla monocera. Právě proto, Amando, ty jsi měla vždycky monocera a nikdo jiný na něm celý Summer Paradise nejel, takže letos ho bude mít Domča na závody. A ty, Amando, si vezmeš Silvestra. Oh, bomba, beru. Ivet, ty budeš mít Richmonda. Jo, Richmond je super. Super. Co já? Tak, kde máme Elu? Elo, ty si vezmeš Grace. Dobře. I když trošku pochybuju, že Grace je běžecký typ. To sice úplně není, ale myslím, že na tvé výkony si budete ladit. Jo, tak to asi souhlasím. Wendy, ty budeš mít Arabelu. Já Arabelu, páni, budu na ní stačit? Budeš se držet, zvládneš to. Arabela je šikovná, rychlá, ale klidná. A Míšo, ty budeš mít Montyho. Páni, Montyho, super. Gito, ty si vezmeš Rika. No, dobrý, tak jo, beru. Stelo, ty Lukáše, ano? Cože? Já? Lukáše? No to nevím teda, jak tohle bude vypadat, pane, byla jste si jistý? Já myslím, že ho nezvládnu. Neboj se. Běta si vezme Figara. Ho, hezký. Figara, jo, měla jsem ho, to půjde. A ty se nesměj. No, já jsem na tebe jenom zvědavá. Jak říkám, už jsem na něm jela. Žádná premiéra. Tak a Alila se vezme Alvara. Jo, to beru, tak jo. Alvaro, super. Myslím, že umí běhat. Pamatujte si, holky, že každý kůň umí běhat, když chce. A teď si je běžte připravit. Jsou venku. Na pastvě, kde jsme jedali včera. Amanda si myslí, že tě asi nezvládnu, nebo co? Nevím, co má za představu, jsem snad nějaký amatér. No jo, jasný, ale já se tě nebojím. Ona si tě ochočila. Tak si myslí, že na tebe má patent. Ale kde pak? Super, Monty, s tebou to bude bájo. Jen abych na tebe vylezla. Oh, no tak. Dneska si tedy nejsem úplně jistá, jestli neskončíme na zemi. Uklidni se, hochu, klid. Tedy, Arabelo, na tebe nevylezu určitě. Ale doufám, že se na tobě aspoň udržím. Ha, Riku, těšila jsem se, že nějaký den dostanu právě tebe. Myslím, že s tvou rychlostí máme šanci i s tímhle těžkým sedlem. Co ty na to? To je taková čest, jet na šampionovi, jako si ty, Silvestře. Šikovný, Alvaro. Skvěle, Richmonde. Bála jsem se, koho budu mít, ale ty jsi fajn. Měla jsem obavy, ale ty jsi moc fajn. Ano, Grace, jsme připravené, výborně. Klid, hochu. No to jsem zvědavá, jak tohle bude vypadat. Tak jo, holky, teď se rozdělíte do dvojic a v těch dvojicích budete závodit mezi sebou. Budeme mít samozřejmě 5 dvojic, když je vás 10 a závodní dráha bude tady.
Tak a pojede. Wendy s Míšou, Gita se Stelou, Alila s Bětou, Amanda s Ivet a Domča s Elou. Myslím, že jsem nikoho nevynechal. Můžeme klidně postupovat v pořadí, jak jsem to teď vyjmenoval, ačkoliv neříkám, že si to budu pamatovat. Takže první půjde Míša a Wendy, jo? Tak pojďte, holky. Rozdělil jsem to podle úrovní, snad. Vážně, podle úrovní? Jdeme na start, Monty. Připrav se, Arabelo. Roznesem vás na kopitech. Myslíš? To bych neřekla, mám lepšího koně. Do té doby, dokud nespadneš. Připravte se, holky, pozor, start. To je rychlost. Ty bláho. Pojď. Ano, vítězí Wendy. Skoro jsme vás měli. Ne. Výborně, Wendy, výborně, ale Míšu taky chválím. Vůbec jsi s Montym nevedla špatně. Další bych asi poprosil Domču a Elu. Půjdeme trochu podle úrovní. No jo, my nejsme nic extra, co? Ale... Klid, hochu. Cítíš se na to? S tímhle koněm moc ne. No tak, to bude dobrý. Budem tě šetřit. Aho, děkuji. Holky připravit, pozor. Start. Poběž, holka, poběž. Nemusím tě pobízet. Já se asi neudržím. Přidej. Ano, vítězí Domča. Jo, byli jsme moc pomalí. Já bych radši jela pomaleji teda. Už jsem myslela, že spadnu. Viděla jsem se na té zemi. Jsi parkouristka, něco vydržíš. Tak další půjde Gita se Stelou. Pojď se předvést, triku. Jaj. Tady si vůbec nevěřím. Jen klid, Stelo, to bude dobrý. Lukáš je úplně v pohodě. No jo, ty ho zvládáš. Já na něm nejela. Nikdy? Nevzpomínám si. Tak to bude zajímavé. Připravit holky ke startu. Pozor, teď. Klouže mi ruka. Poběž. Je to těsné, zdá se, že je to remíza. Ty kráso. Wow, dobře, Stelo. Děkuju. No tak, už stůj, hochu. Říkala jsem ti, že není špatný. Tak, dobře. A teďka půjde Alila a Běta. Tak, jsem zvědavá. Abys věděla, natřeme vám to. Co nám natřete, plot? Díky, máme nový. Ne, ty troubo, mám závodního koně na rozdíl od tebe. To se ještě uvidí. Kdo tu bude natírat plot? Ach, jo. Připravit holky, pozor, start. Poběž, ochu. Figaro. Nech těch kozlů. Běž. Vítězí Alila. No to je pěkný. Pojď. Dobrý, Běto. Ty jsi tak hodná, že jsi mě objela. Mohla jsi ze mě taky udělat žvejkačku. To bych ti neudělala, jsi v pohodě. No, vtipkuješ tak asi, jo. No, jasný. Ty jeden. Tohle ti nedaruju. Víš, jak se asi teď tváří Amanda? Já spadnu. No, dobrá, takže poslední dvojice. Ivet a Amanda. To je jasný, tady nemám šanci. Tak si to užij, Amando. Jak jasný, to se takhle podceňuješ? Stojím proti největšímu šampionovi v dostízích z Horse Dreamu a proti tobě. A ty si o pár levelů výš než já. Takže jo, nemám šanci. Díky, ale nemusíš se tak schazovat. Nebo mě tak vyzdvihovat.
A snad jednou taky budu dobře závodit. Ke startu připravit teď. Ano, vítězí Amanda. Jsem to říkala. Důležitý je, že jsi to užila a nespadla si. Hodný Silvestr. Jo, jasně. Chce to víc praxe. Výborně, dámy, myslím, že jsme si to tady užili. Vy jste si to užili a já jsem se také pobavil. Teď si dejte chvíli volno, odstrojte koně a pobalte. K večeru pojedeme zpátky na ranč. Tak už jsme zpátky. Bylo to super, jsem ráda, že jsme tam letos jeli. Vlastně jsem doufala, že se tam letos pojede. Ale nejvíc si to stejně asi užila Míše. No to si píš, že jsem si to užila. Já bych mohla celý tábor strávit jenom v rezervaci. To by bylo bájo. No, to by bylo. Zkus to navrhnout panu Willovi. Uf, já jsem teda tak unavená. Ale bylo to super.